Takže všichni, já vás moc vítám u dnešního nového videa a dnešní video bude zase vlog. Chtěla jsem říct, že to je vlog po dlouhé době, ale teďka byl před týdnem vlog, teďka je vlog, pak bude ještě vlog z Karlových Varů. A jak jsou teďka ty prázdniny, tak budu hlavně vlogovat, protože nejžádanější video jsou vždycky vlogy, mě ty vlogy i baví jako natáčet, vám natáčet různý věci ze života. No. A hlavně teďka, jak jsou ty prázdniny, tak různý dovolený. Sice to ten koronavirus trošku pokazil, ale i přesto budou prázdniny určitě skvělý. Nebo už já se ani už neuvědomuji, že jsou prázdniny, ono už je skoro polovina prázdnin za náma. A já jsem si to jakoby ještě ani neuvědomila, takže... No, sakra. Netěším se do devítky, netěším se na přijímačky. To fakt náno. Ježiš, já to nemůžu ani myslet, nebo se mi chce brečet. Dobrý. Každopádně, dole mě čeká sekačka a čeká mě tam meloun. Na meloun se těším, na sekání už zas tak moc ne, ale povinnosti jsou hold povinnosti. Chtěla jsem jenom teda říct, že teďka budou hlavně vlogy, protože třeba ty dovolený, jako nějaký různý dovolený, sice spíš jako po Česku, ale... Česko je také hezký, no, takže vám to všechno budu točit. No, takže já to nebudu dál okecávat, já jdu sekat, jdu se dát meloun a uvidíme, co budu pak dělat dál. Právě tady sekáme. A teď už je tady připravený meloun, takže se na něj těším. Vypadá dobře, takže doufám, že dobře chutná. Rovnou to zkusíme. Je fakt dobrý. Miluji léto hlavně kvůli melounu. Jako ten meloun, jo? Mhm. Ten meloun je fakt sladký. Musím vám říct, že sekání trávy je to největší cvičení. Prostě já už ani nepotřebuji cvičit, mně stačí prostě jenom posekat celou naši zahradu, která je dost velká na to, abych tady zhubla. Takže už vlastně ani necvičím, ale sekám zahradu, což vlastně udělám něco i pro rodinu a udělám něco i pro sebe. Takže sedím tady na cyklostezce a sleduju západ, nebo už jako slunko zapadlo. Ale to je tady pěkný, takhle tady chilluju a je 21:21, tak tlesknu. Musím vám říct, že nikdy jsem takhle jako nevyšla ven, prostě takhle na západ a sednout si sama, pustit si nějaký písničky. Doporučuji vám, jestli vám to dovolí rodiče, tak vám doporučuji si prostě sluchátka, sednout si někam na židličku, sledovat západ a relaxovat. Je to strašně relaxační, úplně se odreagujete, je to skvělý, už jsem tady venku hodinu. Chápete, hodinu. Nafotila jsem nějaký selfiečko nebo tak, ale hlavně jsem si pouštěla písničky a sedím tady tak 3/4 hodiny, protože pak jsem šla jako po té cyklostezce tak jako různě, ale sedím tady tak jako v celku 3/4 hodiny a koukám prostě tady na výhled. Nice.
Přišla jsem domů a doma na mě čekala takovéhle překvapení. Všechno nejlepší k svátku naší Amelce, máme tě moc rádi, tvoje maminka, tatínek a sestřička. Takovýhle krásný růžičky. A pak tady tyhle dvě scrunchies, tady ty gumičky, černá a růžová. A ještě teda jsem dostala, to vám teda ukážu v jiném záběru. K svátku jsem dostala ještě teda tady tyhle ty tři krásné náramky. Jediný problém, co je, tak jsou mi trošičku větší. Trošičku hodně větší, protože mám takovou malou ruku, je to udělaný na dospěláckou ruku. Každopádně jsou nádherný, jsou teda střeboně, dělá jedna taková šikovná paní. My jsme teda v Třeboni byli minulý rok, tam si mamka koupila i sestra takovýhle krásný náramky, já jsem tam teda nekoupila. A ona teďka má i jako svůj Instagram si založila, tak jsme to tam objevili, paní byla ochotná, takže jsem se vybrala, který jsem chtěla, vybrala jsem si tady ty tři. Není to žádná spolupráce, je to čistě z mé vlastní zkušenosti. Když jsme tam byli minulý rok v té Třeboni, tak tam taky právě dělala ty náramky a kvůli teďka tomu koronaviru jsme se do Třeboně nedostali, nebo se ani tento rok nedostaneme, takže jsme si to takhle objednali online přes Instagram, ale jsou moc nádherný. Takhle vám ještě ukážu zblízka. Přesný počasí na bazén, takže se jdem smočit. Plus v našem bazéně je 30,9 stupňů, ale celkem studený to je, jakože ukazuje to správně, ale prostě je to celkem studený. Proto já moc jakože třeba v bazénech, kdy bývá 24 stupňů, tak je to pro mě strašně ledové. Ale ne, no. A je taky příjemný. Teď jsem si právě udělala domácí mojito a strašně dobře to ochutná, takže vám někdy můžu udělat recept. Strašně dobrý. Přišel nám balíček z Actinu, tohle není žádná reklama. Ale teď jsme se tam objednali nějaké ořechy, vidíš se zagranulo. Tady ty vločky z Actinu jsou nejlepší. To vám fakt můžu doporučit. Je to fakt dobrý. Už máme druhý balení teďka. Jsou to 2 kila. 2 kila prostě. A my jsme 2 kila snědli. Tak teďka máme další do zásoby. A pak tady jak jsou tapioky. Jo, pak tady tapioky. 3 balíčky. Nové laky. A na odělávání nechtu takový klipy. Kdo mě sledujete už díl, tak víte, že jsem na narozeniny dostala lampu a gel lak, takže si dělám domácí gelový nehty. A vždycky byl strašný problém s oděláváním toho gelu, nebo toho laku celkově, takže jsme si pořídili takový klipy a snad už to bude nějak lepší a bude to snad fungovat. A pak tady ještě nahoru top, ten už nám došel, a pak tady 2 odstíny, 60 a 62, takže máme další laky do sbírky.
Tak, abych vás uvedla do děje, co se tady děje. Já to sama nějak, já nevím, já se prostě připadnu, že se jako stěhujem zase. Nevím. Každopádně už od včerejška tady máme malíře, který nám přemalovává kuchyň a obyvák. A teď já jsem si, jako já o tom malíři jsem věděla, takže jsem si teďka něco dělala v kuchyni a teď najednou vidím z okna, že na naší zahradě prostě nějaký borec a šlape nám, prostě zašlapává nám zahradu, tak si říkám, prostě se nám někdo vloupal na zahradu, ne? Tak jsem vyšla a teďka, že jako objednal už sekačku, která bude jako sekat sama. A takže už to musím sekat. Oh my god. Jmenuje se Hildegarda, se jsme si pojmenovali se sestrou. Na celou naši zahradu posázel nějaké dráty, aby jako ta sekačka věděla, kam může sekat, kam nemůže a tak. A určitě jste si na mě mohli něco všimnout, jestli ne, tak teď si toho všimnete, když se vám takhle přiblížím. Ano, zkoušela jsem si dneska nalepovat řasy poprvé, protože teďka jsem točila domněnky o mě, tak jsem si říkala, že je to jako dobrý, jakože to je povídací video, tak si je zkusím nalepit a strašně se mi to líbí. Už jsem to tady vymlala. Takže musela jsem rozstřihnout dvě gumičky. Podělala jsem tím tady tohle, protože v tom byla ta gumička, která jsem musela rozstřihnout, protože moje vlasy to nějak trošku nepřežily. A tohle jako mám, no takže to musím teďka jako rozčesat. Takže vlasy už mám ostříhané, už s tím nic nenaděláte. Každopádně strašně moc z vás mi to vymlouvalo, ale změny jsou v životě důležité a navíc prostě jsou to jenom blbé vlasy, které mi dorostou. A moje vlasy ještě rostou extrémně rychle, takže za chvíli je mám prostě zase extrémně dlouhý. Navíc, teďka podle mě mi to tak jako prokouklo, když mám teďka ty kratší vlasy, ty dlouhý vlasy už byly ještě v létě, se mi jako potily a s umýváním to bylo složitý, konečky už jsem měla úplně roztřepený, už to nebylo úplně moc pěkný, takže jsem ráda, že jsem to ostříhala, nevím, jestli se mi víc líbí ty ostříhaný vlasy, takhle krátký nebo spíš další, každopádně to asi budu stříhat, já jsem teda vždycky čekala na tak dlouhé vlasy, jaké jsem měla teďka před chvílí a když jsem je toho konečně, když jsem té délky konečně dosáhla, tak jsem si ostříhala, no každopádně už byla jako dost dlouhé, stříhali jsme teda 20 cm a jsem ráda, že jsem si ostříhala, měla jsem je snad posem, no dlouhé už byly, takže jsem za to ráda, líbí se mi to. A to by byl teda konec dnešního videa, já doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, tak můžete podpořit lajkem. Pokud jste tady nový a nemáte u mě odběr, tak mi určitě můžete dát a nezapomeňte zvoneček, ať vám neuteče žádné moje další nové video. Já mám teďka o chvilku si pořád čahat na ty vlasy, protože já udělám toto a už prostě v ruce nemám vlasy a vždycky jsem jela takhle až říkám takhle daleko. No, nevadí.
konec videa, doufám, že se vám líbilo a sloučím videa. Ahoj!